reklama začíná u nás. Partnerem tohoto pořadu jsou reklamní plachty CZ. Základní část Snapbacks ligy se přehoupla do své druhé poloviny a hned sobotní večerní duel na městském stadionu v Jihlavě mezi Vysočinou Gladiators a ostravskými Steelers sliboval atraktivní podívanou. Hosté přicestovali na Vysočinu od početí a řádně na žavení, jelikož naposledy se v soutěžním utkání představili před 3 týdny. Vidina bodového zisku ocelářů byla umocněna ještě tím, že domácí se museli v tomto zápase obejít kvůli zranění bez dvou klíčových ofenzivních hvězd Jana Dunovského a Vojtěcha Mašity. Do zápasu šla jako první ofenzivní družina gladiátorů pod vedením quarterbacka Jana Dundáčka a téměř 6-minutový drive nakonec dotáhla k bodovému zisku. Z hranice 2 yardů proskočil až do endzóny sám šéf jihlavské ofenzívy a domácí vedli. Útoky obou týmů se pyšní v letošní sezóně velkou produktivitou a tak se spíše čekala ofenzivní přestřelka. Opak byl však pravdou. Dominantnější složkou byly na obou stranách defenzívy, což se mimo jiné projevilo v poměrně velkém množství získaných turnoverů. Hned v úvodní čtvrtině se ze zisku fumble radoval nejprve ostravský Vojtěch Korytář a o několik sekund později pro změnu jihlavský Jan Leština. Na přelomu první a druhé části vyprodukovali Gladiators několik faulů a to se neobešlo bez trestu. Americký quarterback ve službách Ostravy Bradley Jones přesně našel v koncové zóně Jana Vysloužila a bylo srovnáno. Překlopit misky vah na svoji stranu mohli Steelers v polovině této části, když se vyšplhal do vzduchu pro interception Jan Telnar. Útok vedený Bradleym se postupně posunul až do jihlavské red zóny, tam ovšem pohořel, když klíčový pas ostravského rozehrávače spacifikoval Jakub Čížek. Pravděpodobně nejhezčí akci zápasu si domácí schovali na 9. minutu druhé čtvrtiny. Strateg Dundáček našel na půlící čáře Petra Čermáka, který postupně setřásl hned několik ostravských obránců a dosprintoval si pro 56-yardový touchdown. Když už se zdálo, že domácí uhájí vedení až do přestávky, přišla další ztráta míče, kterou tentokrát ostravský útok dokázal potrestat. Bradley Jones si za cíl opět vybral Jana Vysloužila a wide receiver Steelers takto upravil na polčasových 14-14. Ve třetí čtvrtině začali ostravští stále častěji zapojovat do hry running backa Jakuba Březinu a právě za vydatného přispění ocelové 33 se hosté posunuli až do red zóny a po přesném 29-yardovém field goalu univerzála Jiřího Šimečky šla Ostrava poprvé v utkání do vedení. Během zápasu se gladiátorům prakticky rozpadla útočná starting formace a tak stále častěji bral zodpovědnost na svá bedra sám rozehrávač Dundáček. A právě po jednom z jeho nezaměnitelných úhořích průniků byly na začátku poslední 12-minutovky zase o krok vpřed Gladiators. Když pak po dalším skvělém individuálním počinu jihlavské devítky proměnil v polovině poslední části 39-yardový field goal Petr Kodým, byl náskok Vysočiny opět 7-bodový.
Hosté ale nesložili zbraně a v samotném závěru předvedli famózní útoční drive, ve kterém sbírali first downy jako na běžícím pásu. A neomylný Jan Vysloužil svým třetím skórem snížil na rozdíl jednoho bodu. Ostrava se namísto jednobodového potvrzení kopem rozhodla možná překvapivě pro dvoubodovou konverzi, což by v případě úspěchu znamenalo její vítězství. Útok Steers ale tíhu okamžiku neunesl a exekuce kýžené body nepřinesla. Head coach řekl, jdeme pro dva, my jsme se na to cítili, šli jsme s tím, že chceme vyhrát, bohužel to nevyšlo. Vysočina Gladiators se díky těsnému jednobodovému vítězství v poměru 24-23 vyhoupla už na druhou příčku tabulky Snapbacks ligy. Je pro nás povzbuzující, že takhle těsný zápas jsme nakonec utrhli. Důležitý bylo, že jsme tady chytli vlastně to interception fanzóně. To možná byla jedna z věcí, která nám vyhrála zápas, takže za nás super, co se týká obrany. Asi jsem čekal větší ofenzivní přestřelku, jak říkáš. Z naší strany určitě, co se týká zranění, musel to Honza Nudáček vzít na sebe. A co se týká Ostravy, klobouk dolů před tím, jak se zlepšili oproti loňské sezóně. A je to za mě úplně jiný tým. Hodnotí se to těžce, je to prostě prohra a ta bolí. Nehodláme prohrávat, ten pocit nesnášíme. A myslím si, že Vysočina je hratelná, že jsme ukázali, že je hratelná, že jsme na tom stejně, neli líp jako oni, jenom prostě mentální chyby a myslím si, že jenom od teďka to bude jenom lepší. Šlákrem pátého kola Snapbacks ligy byl bezesporu nedělní duel v Přerově. Utkali se zde totiž dva týmy, které v letošním roce ještě neukusily hořkost porážky. Jinými slovy, domácí Mamuti s bilancí 3-0 přivítali pražské Lvy. Ti měli na svém kontě ještě o jedno vítězství více. Pražané měli raketový vstup do zápasu a od prvních minut nenechali nikoho na pochybách, že právě oni jsou v současné době asi nejlepším prvoligovým týmem, který navíc hraje v ohromné pohodě. Obávaný ranový útok Přerova na čele s reprezentantem Michalem Bokem obrana Lions doslova vymazala a za celý zápas jej nepustila, byť jen za polovinu hřiště. Vzduchem to v podání Mamutů bylo během prvního poločasu zcela totožné. To útok Lions se svou obávanou zbraní No Huddle Offense získával jeden first down za druhým a jinak vyhlášená Mamutí obrana nenašla na ofenzívu Pražanů účinnou protizbraň ani ve vlastní red zóně. Výsledkem toho byly hned 3 touchdowny za první 12-minutovku. U všeho podstatného byl quarterback Lions Jason Manfrey. Američan ve službách českého vícemistra 2 skóry přidal sám a pro třetí poslal přesnou 8-jardovou přihrávkou slot receivera Davida Hlaváčka. Ani po změně stran se obrázek hry nikterak nezměnil a do poločasu přidali hosté na scoreboard další 2 touchdowny. Dokonale vyčištěný prostor nejprve využil ex-přerovský running back Adam Žouželka, a v pořadí pátý pražský skor, kterým se zároveň rozběhl Mercy Rule, přidal po třetí v utkání nezastavitelný tvůrce lví smečky Jason Manfrey. Průběžný stav 0-37 tak znamenal pro skvělé přerovské publikum konec nadějí na vyrovnanou a napínavou bitvu. Třetí čtvrtinu začali hosté stejně úspěšně jako tu první, to znamená dalším bodovým přísunem. Z hranice 16 jardů se o to postaral svým druhým touchdownem v zápase running back Adam Žouželka. Až v polovině tohoto dějství předvedli Mamuts útoční drive hodný druhého týmu tabulky. Po sérii pasových akcí se posunuli až na dostřel hostující endzóny a Marek Havlíček úspěšným catchem zaznamenal alespoň čestný úspěch. Pomyslnou třešničku na drtivé výhře Pražanů pak přidal ve čtvrté části Charun Yahyájev.
Defensive back Lvů vystihl pas Stokláska a v nejdelší akci zápasu si doběhl pro 78-jardový pick six. Prague Lions tak vyplenili Přerovskou tvrz po výsledku 52-6 a zůstávají už jediným neporaženým týmem z Nebex ligy. Počítali jsme s tím, že tohle bude vlastně poslední z těch těžkých zápasů, který jsme měli před sebou před tím bye weekem. Vlastně 6 zápasů v řadě jsme měli, hrem tu ten evropský pohár. Takže bylo to náročný, ale jsem rád, že jsme se dokázali koncentrovat, dali jsme do toho všechno. Byli jsme výborně připraveni, musím vyzdvihnout prostě kouče. Já za sebe můžu říct, že v obraně vlastně jsme z 99% věděli, co budou hrát a byli jsme na to připraveni. A myslím si, že na tom zápase, to, na tom hřišti to bylo vidět, kdy jsme prostě dokázali ty hráče skládat i pro mínusové jardy. S tím, že tu druhou půlku musím říct, že jsme trošku polevili asi i s tou vidinou toho, že to bude za chvíli konec, tak jsme nějaký potom first downy dostali, ale jsem pyšnej na kluky, že vlastně jsme to dohráli celkem v klidu. Pár na konci v nějakých ostřejších zákroků tam bylo, ale jsem rád, že to takhle dopadlo a že jsme to zvládli. Do toho zápasu jsme šli samozřejmě s tím, že ten zápas chcem vyhrát, že to jít do zápasu s tím, že už prohraje, že jako předem, to je blbost, ale Lions jsou jeden z nejlepších týmů v lize. Jejich jednou tolik, co nás, prostě mají coaching staff super, takže na nás byli perfektně připraveni, nechali nás běhat. Potom jsme se trošku rozházeli, ale furt to nebylo taková ta... Taky ten zápas, jak jsme si představovali, že by to mohl být. Nechtěl jsem dostat úplně takový ranec samozřejmě, ale snažili jsme se prostě pokryvat Adama Žoželku, který bohužel od nás odešel do Lions, ale nemůžeš prostě spolíhat na to, že pokryješ jednoho člověka a prostě hodí to na dalšího, že to je prostě fotbal. Doufám, že se nám uzdraví kluci, že dolečí zranění, teďka máme před sebou 14 dní volna, tak doufám, že se dáme nějak dokupy a na Ústí budeme připraveni. Sponzorem pořadu je královský rozvoz k vašim dveřím od Burger Kingu. Burger King.cz. Sponzorem pořadu je Endzone.cz, e-shop pro fanoušky a hráče amerického fotbalu. Endzone.cz.